Takže čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska vám hrát Drive World s broskvičkou. Cos. Tak. Budeme si asi vzít teďka práci, abychom mohli líp vydělávat. V téhle hře můžeme vydělávat jenom prací, anebo i ježděním, což bychom tady hodně jezdili, abychom hodně vydělávali. A v podstate aj závodami sa tu dá zarábať peniaze a snažím sa hovoriť hlasnejšie. Jo, správně, i závody. Dama, jak říká Petr. No Vincent to švihol cez vodu s tým Cybertruckom. Abych to je Nemám ešte ako tak dobrú techniku, takže tie zvuky sú hrozné, ma slabo počuť a strihať neviem, takže rip. A chcem, aby vás tento kanál hlavne pobavil. Takže no. Yes. Videa tu nebudú vychádzať až tak často, lebo sa musíme učiť aj do školy, samozrejme. No, to samozřejmě. Asi tak jedno video za 2 týdny, nebo i možná dřív, nevím. Jak se nám bude Jedno video za týždeň. Jedno video za týždeň, 2, keď budeš čas. No. Takže hlavne nech tento kanál pobaví ľudí a nech nám tu nejde skoro odbery, aj keď no, ale to je, nám ide o to, aby ste sa bavili, tí, čo nás budete sledovať. Yes. A Vincent, keď sa ťa môžem opýtať, kde si vôbec? Já jsem teďka na nějaký hoře, jsem totálně šplhal a tady mám odevzdat to nějaký jídlo, který jsem tam vzal. A kde si zobral to jedlo, bo ja som sa stratil? Tam někde Ja som sa dole v stratil. městě, u takového velkého baráku, což jsou pomalu všechny. Ale tady u mě nahoře, Toto tak video... vidím No. stěhování tady, což vydělá víc než jídlo. Ale tak poviem, toto video je teraz taký pokus, lebo či nebudeme mať zlé zvuky, či nás bude dobre počuť, lebo... No to je spíš taký jako zkušebný, než jako video. Ale toto video na 100% vyjde a od tohto videa budú súvisieť ďalšie videá. Idem si zobrať prácičku. Tak, teleport. A tady, cože, já jsem se auto... Auto som dostal. No takovýho Mustanga, nebo to nevím, co to je, nějaký starý Mustang. Kdyby se to lagovalo, tak já to hraju na mobilu, tak se radši nedivte. Za to se omlouvám. A Vincent, doporučujem si vyberať tie questy, ktoré tam máš. Jo, já jsem se teďka bral jeden. Jsem se kouknul. Můžu ještě kouknout, co tam mám za ty questy. A mohl bych asi řídit. No. To kdybych aspoň vyjel. Vincent, ty teraz robíš akú job? Vlastne ty dávaš ten food delivery, či to prenášaš ten nábytok? Teďka tady mám ten nábytok. Teďka mám auto. A jakože ta Tesla Cybertruck jako není špatný auto v téhle hře, teda. No, v realite je nejako tak zle to auto, ale není najlepšie. A za mňa by toto video